Čau te lidi, Vítá vás už u sedmého dílu Divočina z Ostrova a se mnou je tady speciální host a to je Jakubína. Čau Jakubo. Ahoj. A samozřejmě historicky první vít, vítěz Survivoru a to je Vláďa. Čau. Ahoj. Pojďme na to. Asi než začnem celou soutěží, tak ty teďka prožíváš takový o, temný období, co se týče bydlení. Jo. Chceš to nějak rozvést? Vlastně <laughs> jedu teď druhý kolo Survivoru a jsem znova bez baraku a bez střechy nad hlavou, takže jak někdo nejistě těch lidí, na já si srandu, a někde mi vyraboval barák, no, jakože těžce vykradl a, a jako ještě hlavně, jakože nejenom, že ho vykradl, ale jako dost toho jako poničil, takže, takže vážně, jako teď jsem bez tak takzvaně. Zvládáš to, zládaš to dobře, tady tu jako, že vlastně místo, aby to byl ten wow efekt, že se zvrátil konečně domů, protože já chci ocenit jednu věc a to je ta, že ty si potom, co si vypadl ze soutěže, perspektive, co si opustil soutěž kvůli zdravotním problémům, tak si udělal perfektní věc, nikoho si nesklamal, že by tě tady někdo načapal, vyfotil, že jsi musel koupit třeba potraviny a podobně, ale odjel si někam jinam za přítelkyní. Odjel jsem na Bali a popravdě věděli to tři lidi, Viděl to můj kámoš, který mi spravoval Instagram, barča a můj brácha, a nevěděla to ani moje máma, nevěděli to nikdo, abych jim to nepodělal, aby oni nezjistili a že jsem, že jsem prvenku a Lesky. že, že by vlastně nemuseli koukat a že by jako, víš, jako že bych jim to zkazil. že pro ně ta hra jako... byla jako porně pokračovala, i když už pro mě skončila dávno. To, tohle oceňujeme. Opravdu tohle je jako věc, která, která se cení, protože jak svěděl tak tady jako lidi hodně nadávají na to, že letošní série je zkažená právě díky tomu, že víme o tom, kdo vypad. A to je vlastně jedno z těch nejdůležitějších věcí, na které se celý týden těší, že jo? kdo to zase jako odnese. Takže velký plus a teď kon. Vrátíš se domů a tohle to, to někoho by to jako i složilo psychicky. Ty, ty jsi na tom jako mentálně nastavený, takže prostě stalo se a nějak si s tím poradím. Ale když to řeknu úplně jednoduše, mně se v životě stalo fakt hodně blbých věcí a jestli mě to jako něco naučilo v životě, že jako nikdy není tak za aby nemohlo být ještě hůř a čím hlouběji jdeš, tím rychleji se pak odrazíš od toho dna nahoru, protože jako to, zůstanu sedět na zadku, svět poběží dál a jako já s tím fakt nic nezmůžu. Hele, to, že je to jako rána jako finanční, OK, rána je to dost velká víc jako psychická, že víš, že ti po tom baráku někdo běhal. Mm. že tam byl, udělal ti tam jako Saigon a jako... A tě, se v těch věcech, to je mm. jako něco, co mě jako vadí vlastně ve finále daleko víc. Ale jako, <laughs> jsem to říkal už dneska, já jsem na ostrově vy, jak si tam všichni ryjou ty věci do těch různých prken, a dále. Já jsem tam věděl první věc: nejdůležitější věci v životě nejsou věci. <laughs> tak mi to chtěl zopakovat, teď si to zapamatuju. A někdo nahoře, nebo nechápu, ale tak jo, dobrý, pamatuju si to. Už to třeba opakovat. <laughs> a vy jste to fakt dělali všichni, protože s kamer jsem postře, že to dělá Pirát. Ale začalo to vlastně, že asi to někdo dělal jako víc v minulých sériích, dělají to lidi, protože je to vlastně nějaký únik uh, do jiné reality. Všichni víme prostě, že tam je strašně moc lidí, ale nikoho vlastně neznáš. Všichni jsou v podstatě jako cizinci, jo? Ne, jako, nepřišel jsi tam s bráchou kempit prostě na pohodičku. Takže jakýkoliv prostě únik, jakoukoliv různou metodou je vlastně uh, extrémní zlepšení psychického stavu. Takže dělat něco chvíli pro sebe, uniknout na chvíli z té hry, dělat něco manuálně je vlastně strašně, strašně dobrý a je strašně vlastně oživující pro tu danou věc. A může můžete to nabíjet stejně tak jako, jako nějaký část jídla. A ty jsi měl jaký unik? No, já jsem se tam vyřezával až tak od půlky, když už jsem byl docela jako psychicky na nervy, když jsem věděl, že, že to fakt není dobrý s tím uchem a já jsem, když jsem byl, už měl ten zánět třeba jako 10. 11. den, tak jsem věděl, že už se jako řídím do velkého jako velkého průšvihu a věděl jsem jako že víš co, když máš záně pět dní, tak už většinou jako je vyléčený. První den byl druhý den byl třetí, čtvrtý, pátý, už sež dobrý, po pátý den o tom většinou nevíš. A tady jsem vlastně o tom 11. den furt věděl a jak se to jako výrazně nelepšilo. Jakože to, že máš naručený balans, Uh, máš narušenou jako prostě tím, že má, máš sobě antibiotika, tak jsi zlomený, že ho? samozřejmě máš ty energie míň, do toho jsem dostal ty korky, ty na prázdný žaludek. Všechno na prázdný žaludky, to prostě víš, že tam prostě jídlo nedostaneš nikdy kdyby se zbláznil. Jako, můžeš si vybrat, můžeš jít domů a najít se, anebo nic. A v tu chvíli jako mě se to jako lámalo z toho, jak jsem se cítil dobře na začátku, tak jako jsem cítil, že fyzicky jako začínám zaostávat těžce, což byl pro mě jako pro člověka, který si věřil na tu fyzickou část, to byl pro mě jako, jako mentální izvrat a věděl jsem, že jako musím hrát víc jako tu hru, uh, víc kmeni, ale nechtěl jsem samozřejmě dát ani najevo, že jsem slabší hráč, protože to je důležité to za každou cenu hned neukazovat. A i když ostatní vědí, že máš problém, tak nemusíš furt chodit po ostrově, další věc je, jako abych tam furt křičel, a oh, moje ucho, se mě to nikoho nezajímá, každý má svých problémů dost. Oni viděli, že odjíždíš k doktorovi, že si tě berou na, na tyhle no, no A když jsem tady jako řekl, že to vypadá fakt jako, že to bude vážný? No, jako z toho, že to bude vážný, jsme pochopili rovnou, že první zánět ucha je problém. A jakože po pěti dnech, když se to nelepšilo, jel jsem znova, desátý den, jako se to nalepšilo a jel jsem už za úplně jako do nemocnice už, tak už samozřejmě... A, si všichni mysleli, že ten 10. 11. den to bude se mnou horší, ale uh, já jsem jako říkal, že to jako nebudu zdávat, jo? že vlastně, že to, je to je blbý, ale že ten zánět jsem měl pocit, že se lepší, ta bolest jako nebyla taková jako třeba druhý den, takže jsem říkal, hele dobrý, pískám je v tom, ale nebudu to řešit, pokud mi řekl doktor, je to v pohodě, jako neumřeš tady, tak jako dobrý, říkám, tak fajn, neřeším to, a když se mě ptali jako jak produkce, tak jako ostatní říkám no dobrý. Dobrý to není, no, ale jako co? No ho zalehlí a jako neslyším. Ale, ale furt jsem pokládal, že to, že to odezní a že to může být lepší. Ale vlastně ten výskot se zvyšoval, ucho sice odlehlo, ale, ale začaly pak problémy, který jsem nechtěl, a to bylo vlastně ztrácení sluchu, což jako ty věci, vlastně třeba tři dny předtím, než jsem odjel, tak nebo čtyři, tak holky prostě ze strany zkoušely, kolik slyším, je tak ze strany. jsem ležel a těch prknech, kde ležívám, a oni zkoušeli jako a mluvili a přidávali postupně. No a já jsem slyšel až někde fakt jako úplně jako, že slyšíš nás? A, a co? A jak aha. Takže to mě trošku vystrašilo, takže jsem zase šel, že jak, ať mi zavolají rychle až do doktora, ať mážu teda dál. Jeli jsme do další nemocnice, ještě k nějakému specialistovi, tam je potvrdil tinnitus, řekl, já ti napíšu nějaký prášky a tohleto. No a jako v tu chvíli, kdy já jsem fakt jako slyšel jenom pískot, méně jsem slyšel na to ucho a věděl jsem, že jako ta věc vlastně furt si jenom přidává na zhoršování toho stavu toho ucha. A už jsem říkal, hele, jako prostě možná je čas jako dospět kamaráde a jít domů, protože jako, jako neslyšíš, v hlavě ti píská po facce, nebo jako kdyby si týden byl na technu, jako a, a jako, asi, to, asi to, se to nezlepší. jako ne, Nečekej na to, jestli se to zlepší. Jakože, a bylo, to, na, bylo, to buď, bylo to buď a nebo no. A teď se na tom jak? Po štoletí? měsíci a půl slyším na ucho píská mi v něm dost slušně. A vypadá to jak dál? Vypadá to, dal. že mi to zůstane zatím. To je na zbláznění, ty jo. <laughs> Ale říkají všichni s tinnitem, zvykneš si. A nebo se zabiješ. A nebo se zabiješ, no. Vy skočili nějaký lidi, no. Jakube, uh se všema těma fyzickýma předpokladama a i s tím, jak si byl mentálně nastavený, tak si rozhodně patřil k těm hráčům, který jsme viděli jako ve sloučení, jako tuto věru. Já jsem nemusel nikdy bojovat s pocitem rozhodnout se mezi tím, jestli odejdu nebo ne. Proto mě tenhle ten pocit strašně moc zajímá, protože to bylo vidět, že tebe to jako vlastně mrzí, že jsi jeden z těch lidí, kteří tam šli s tím, že by tam chtěli bejt, ale nechceš přijít o sluch, musíš se rozhodnout v určitý fázi a musíš opustit relativně dobře nalajnovanou cestu, když to tak řeknu. Jo. Tam nebylo jako zatím, že by na tebe někdo mířil, že by se domlouvali, že se ti chtějí zbavit. Vlastně to vypadalo, že bys mohl jít purt, bez problému ještě nějakých pár hlav dál, než by si musel začít bojovat. Jaký je ten pocit? Mě to totiž zajímá. Co se děje v tom člověku, když večer ležíš, všichni spějí, usínáš dobře, neusínáš, chodíš se někam projít? Jako, co, co, se v tobě děje v tu chvíli? No, tak začnu odzadu, jo. Neusínáš, protože máš koncert. Protože ti hrajou. Jejtejvo, tam se je takže, takže ti to trvá třeba dvě hoďky, než usneš. Až si na hlavu, až si na hlavu šáteček, aby ti nesvítil, nesvítil měsíc. Zatáneš tu kapucu, protože nesmí ti tam zase jako tolik foukat. A jako víš, jak to tam je s tou zimu, jak je tam, tam kosa, jako prase. A zatáneš se, ať o to víc slyšíš mým mém o to víc slyšíš to ucho. A, ale ta nejhorší část je, jak říkáš, no, ty prostě víš někde jako vzadu v hlavě, že už ta soutěž končí a do toho tam hrozně moc chceš být, protože ty jsi tam nepřijel. jsi tam nepřijel si jako zasoutěžit a jet domů. Prostě ty, já jsem tam měl prostě stoprocentně připravený, že tu soutěž vyhraju. Jakože jasně, může to říct úplně každý a doufám, že tak každý s tím i naladěný tam jel. Doufám. Ale, ale prostě jde o to, že nejhorší je, že se furt jako vlastně rozhoduješ nahoru, dolů, ale jako já už jsem to Věděl třeba, tak 36 hodin bych řekl, že jsem byl rozhodnutý. A v těch 36 hodinách už jsem to jako ukončil. Protože furt to bylo nahoru dolů a říkal jsem si, že už to musím ukončit a dobrý, ještě zkusím, jako zvládnu. Jako. Já to říkám furt, jsem to ukončil pozdě, jo. Jako, že vlastně byla to blbost, jakože byla to opět klasická jako moje klukovina. Nebyla, chtěl prostě no, jako, furt jo, no. tam Ale jako je... prostě, jako. jako jako podělal jsem si tím ucho prostě regulárně, jakože takhle to je. Ale... Dobrá, a ještě teda doplňující, koho by si viděl jako svého největšího nepřítele, respektive soupeře v tom finále? Koho, koho myslíš, jako že bys musel ty nějak jako pojebat, nebo před porotou prostě porazit, protože to je ten, se kterým ty jsi vlastně nejvíc bojoval. Kdo to je? Mm -hmm, hele, takhle. Um, a nebuď si... mačo, ne, ne. jsou tady i dobrý holky. Vím, hele, jako, posloukaj, posloukaj. Já si myslím, že s těma lidma, jak to bylo nalajnovaný, jak si říkal, s kterýma, a myslím, že tak i došli jo, do toho sloučení, tak bych tam měl jednoduše, já bych tam Mikýře, Janu, Piráta, odvedla si myslím, že by tam byl Tomáš s Týnou, počkej, ještě i vča tam bude asi dost pravděpodobně. A mezi těma by se pak rozhodovalo určitě na základě těch soubojů, které mezi náma by byly, muselo by se konečně ty začít souboje hrát, protože říkám, nehrajte ty souboje, pokud vám o nic nejde a nevyhrávejte je. A vlastně Týna v nich byla dobrá, takže by musela jít rychle ven. Miky byl v nich dobrý, takže by musel ven. A Tomáše jsem v těch osobních soubojích neviděl, jo, vlastně viděl v jednom, takže by musel jít ven taky. Pirát je velký, proto se mu budou některé věci dělat hůř, takže by to s ním bylo lehčí. Jana je hodně tvrdá, takže by, taky bych se jí zbavoval a zbavoval bych se Jany z jednoduchého důvodu, i když ji mám rád. A mě měla dobře rozehraný karty se všema, hlavně s těma holkama, který, i když nevypadají na začátku tak silně, což jako můžeš opomíjet hráče, protože se nejsou tak fyzicky silní a musíš hlavně koukat na to, že Jana měla rozehranou kartu úplně s každým. Úplně s každým. Jo, jediný, kdo to možná tušil, že tu kartu s ním tolik nehraje, Bandur, Otázka je, kam se dostal. Myslím, že to nakonec stejně dopadne, takže Bandur podělá verčů někde v nějaké části. Že se to stane, že to bude, protože to mezi něma bude. A, a on si toho bude vědomý a verče to nedojde. A podělá ji určitě. Nebo myslím si to. Třeba se mýlím, ale myslím si, že tohle je dost pravděpodobný scénář, a který by mohl nastat. Jack nevím, kde bude a po, jako říkal jsem, i když jako to s ním nebylo občas lehký, a bylo by velice výhodný si ho vzít co nejdál a dostat ho do poslední to, do, do, dvojky. To už teďka vidíme, že tam spoustu lidí si to uvědomuje, že ho chtějí vlastně dostat do součení, že to bude takový terč. Ale zůstaneme ještě u toho Jacka. Vy jste byli takový... Kámoši. Nerozlučná dvojka. Takový, no. Jako no. Tam no. takový ikonický důvod. Myslím, že nezapomenutelný. Vyměnili jste se, si jo. adresy na sebe, hm. budete se psát. Jo. No, jo. Jack si <laughs> podle mě vzal. <laughs> Takže Jack u <laughs> tebe bydlí, nebo bydlí dva dny. <laughs> ne, nevím. No. Ne. Uh, co si ty vlastně na něm říká na tom ostrově? Protože přeci jenom, my jsme viděli hádku, která trvá pět minut, pět, deset minut. Uh, ve finále to muselo být určitě delší. Pět hodin. Pět hodin. Pět hodin. A Kvůli to ne... tomu mrkovýmu dortu? No, to jako vlastně vždycky to naskládalo, jako by na sebe ty věci. Ale ty hádky jako opravdu měly tendence být třeba pětihodinový, jo, že prostě i když jsme se mu snažili celý kmen domluvit a bylo to nejdřív, vy vidíte jenom tu vyhrocenou část, ale kdy to bylo po dobrým a zkoušeli jsme to, jako ať on nevylejvá to kafe, a nezahazuje ty věci, co dostal. Další věc je, že co jste neviděli opět, je, že on sice dostal ten kokos, ale taky jsme předtím jste viděli, že jsme vyhráli hromadu ovoce. Takže on, Iva, i Bandur dostali zbytek toho ovoce, co jsme měli. Takže Jakým my jsme, jde, jsme, tam viděli, no, že dostali. Že oni, ještě, no. oni ještě jako prostě samozřejmě od nás no. dostali a čeho si produkce nevšimne. Co ty víš, co když si, když si někdo schoval u toho stolu nějakého jídla a nepředal ho hned za záda a dál někomu druhému, i když nesměl být podaný. Jako, co nevidí oči, jako produkce, to je dovolený. No jasně. A jako hraješ proti produkci? Hraje, hraješ, hraje, ma, ne, nepřehráváš jenom lidi z kmenu. Tak. Musíš přehrát i tu produkci, pokud jsou nějaký pravidla a ty je můžeš porušit. A není to jakoby fakt něco, jaká se vyloženě. Jak furt hraješ víc se, svým kmenem než s produkcí. Je to tvůj kmen, ty jsi zavázaný kmenu, ne produkci. Když jsem se tě ptal na toho největšího soupeře, který ho si mi vlastně neřekl, řekl si hodně lidí, o kterých si myslíš, že jsou v té top desíce, vůbec si nezmiňoval třeba jeny. No, já, ani, já jsem s tím nebyl. Třeba... Ani třeba tady, jako Martina. Vnímáš jako slabý soupeře? Já ti řeknu proč, jo. A oni jsou v pozici, a věděl jsem, že i na ostrově už jsou v pozici toho, těch lidí, kterým nikdo nevěří. To jsou lidi, který ty si tam nebudeš držet a nikdo se s nimi nebude chtít extrémně spojovat. A oni ne, nikdy nevytvoří, nevytvoří silnou alianci proti tobě. A že by byli tak silní v těch daných soutěžích, v těch odměnách nebo v něčem, to zase nebyli. Takže já si nemyslím, že by mohli tak dlouho přetrvat aby zvládli všechno vyhrát neustále, aby je někdo neodkrábloval. Proto jsem je nezmínil, protože o nich se vědělo, že jsou velký hráči, stejně jako Bandurko s Verčou. Nikdo s nima vlastně dlouhodobě tu hru hrát nebude, protože oni začali hrát příliš brzo. A, a lidi vlastně na začátku chtějí víc jíst. A jenom samozřejmě ty slabší hráči, nebo se ne, hráči, kteří se třeba nezapojují do chodu, v kmeni, jakože nosí dřevo, pomáhají s kokosama, pomáhají prát hadry a tak dále. Tak to jsou lidi, kteří jsou pak jako sterčem na zádech. Ale člověk, který nemusí být dobrý, platný tolik ve hrách a je platný v tom kmeni, je velice platný člověk, protože udržuje zase tu část. A hele, co si budeme povídat? Hraje 10 minut. Kmen je po zbytek celý dne. Hle, a jak je to s tou? Jak je to s skrytou imunitou? <laughs> Moji skrytá imunita vzal asi hurikán. Co říkáš na tu verču, protože ta <laughs> ztratila imunitu, nebo aspoň tak je to řečeno. A teďka jsme si řekli, řečeno, že. zmizela řečeno. i z grafiky. Takže ale není. Ale teďka jsme si před chvilkou řekli, že vlastně je i na tu produkci. Takže pokavač to, jestli to nemůže být další nějaká, nějaká show a ona ji potom zničel nic objeví. To by byla genius. Jako já bych to tak udělal osobně, protože je to možnost. Jako je pravda, že ona, když by od někutí vytáhla, řekla, hele, já jsem ji zase našla, tak ji to tam musí zase vrátit. Jako no je. však jasný. Já bych to tak udělal klidně. Jako, jako já nechci říct s tím lidem, nechci říct, že by produkce jako tahala z nějaký nítky. To se opravdu neděje, jo? To, to ani omylem, to chraň Bůh. A vidíš, že vlastně v podstatě ty, ty s produkcí v z kontaktu nejseš a opravdu dělají všechno pro to, aby, aby, jako ty si o nich nevěděl. Ale chytrý to být může. Může to být chytrý, protože produkce může přidat nějakou další půlku třeba. Jo? Může to být geniální tak, kdyby ty si na něm mohl vyzrát. A protože mně přišlo, že v nějakém třetím, čtvrtým dílu někde řekla přece, že řekne, že bude hrát blbou, že ji ztratila. Nepadlo tam něco takového. Já, se, já jsem říkal si dneska, jsem nad tím přemýšlel, že si to přetočím a že řekla, že má ještě jeden plán, že nejenom, že má tu nápoj, ale neřekla něco, jako že řekne, že ji ztratí nebo něco, že ji zakopá a nemůže ji najít. Já furt myslím, že jsem tohle někde slyšel. Třeba se mílim, tady, ale přijde přijde taková jako měkká, <hle> taková divná, taková ale Ale chaotická... není. Nikdo dě... jí to nebaští vlastně ty, ty, ty jako <hle> řeči. <hle> <hle> takže mně přijde, že ona prostě jako je marná v tom. alespoň takový ale já. Jakoby, jo. Něco k tomu řeknu, protože ti skáču do řeči. Verča v té soutěži, kdy jsme měli tu bahení soutěž, se tam bouchla do kolena a nemohla tři dny chodit, nosili jsme ji na zádech, není to vidět nikde. Ty vole, ale, zase, ale to jsou věci, které bychom chtěli ale vidět. Jak je, říkáš, jako... tři dny nemohla chodit, nosili jsme ji fakt na zádech, nemohla nohu za sebou táhat, nemohla vůbec se ani zvednout. Ty vole. A jako myslel jsem, že je out, jako vážně, regulárně měla prostě jako brutálně odražený kolen, jako brutálně že jako fialový, hezký, jako ne, vlastně jste viděli, že v nějakých soutěžích ani kvůli tomu nehrál, že furt je zvláštní, protože bychom ji posed, dávali sedět, když ona hrála dobře, jo. v těch soutěžích hmm. byla dobrá. Takže ona není měkká, Ona, ona tvrdá je. Jako je to právě se dostosně. v té sociální hře, že je měkká, no, že jako v úplně hře... to tam nejde, jo. Tak neřek so bych celánu. ani měkká, spíš <laughs> nedotejka. Jedna věcí prostě extrémně nedotejká a to je, Všechno, co řekneš na ostrově, do 48 hodin je automaticky u tebe. Proto není třeba vyvíjet velký úsilí někomu něco říkat a skládat skládačky nějakých jako taktických plánů hned na začátku, protože ty si jenom můžeš sednout k ohni, krát kokosy, být užitečný a počkat, až za tebou někdo přijde a všichni ti to řekne. Byl jsi verbal, <laughs> Normálně jsem prostě ani se nemusel být slyšíš? To je super. No ty ne, ty neslyšíš, chvíli, chvíli, je slyšíš, ale ne, jako, ty to nepotřebuješ vědět. Vždycky někdo, ten, kdo vymýšlí na začátku, tak prostě přehraje. A ty Stane se přesně jako Jen, Martin Carev, jako Bandu, jako Verča. Ty lidi se stanou zbytečně nedůvěryhodný. Když chceš hrát a chceš to teda pak otočit, což nebyl můj plán, protože měl jsem jinou strategii, tak vůbec tohle otoč to v půlce, kdy ti všichni věří drž na jedné straně a pak to, pak to zvráť. Ale když, to, když furt chodíš jako doleva, doprava, doprava, doleva, tak nikdo nebude věřit po celou dobu. A co říkáš na to vlastně jejich duo? Uh, bali jste se ho, nebo, nebo, víš, jako říkali jste si, hej, oni jsou furt spolu a něco kují a vlastně byli jenom ve proti všem, když to tak vezmeme. Tak co na to říkáš, na to jejich duo? Milovali jsme to. <laughs> Milovali jsme to, věděli jsme, Věděli jsme, že ty jejich plány jsme znali, jak je skládají. A bylo to vlastně úplně geniální, jako, že je vlastně pozorovat, jak si mysleli, že tu hru mají jakoby, jakoby, jak jakkoliv nějak v rukách. Kdy asi mysleli, že jsou s Janou a tak dále. Kdy Jana samozřejmě za náma chodila a jako, všechny věci, co si oni řekli mezi sebou, vždycky přišla a řekla nám vlastně. Takže já jsem to miloval. Bylo to vlastně ultimátně skvělý a dokonce ještě Bandurko pak na konci řekl, že si dokáže představit alianci vytvořit se mnou, protože Filip tam udělal jednu obrovskou chybu a řekl Bandurkovi, že chceme vyřadit Verču. A mu říkám, jsi blázen, ty si vážně řekl Verče. Teda Bandurkovi, že chceš vyřadit Verču, když víš, že jsou furt spolu a sedějí spolu. A on, ne, ne, on už jí nevěří. A říkám, kámo, tak tohle byla snad nejhloupější akce v celém Survivoru lidi, kteří jsou furt spolu, všechno si říkají, jedou na obě dvě strany, aby sbírali informace, že jim to stačí a pak si to jdou spolu večer jako říkat. Tak ty to jednomu z nich řekne, že ho vyřadíš. Takže já jsem šel ráno, jdu za verčou, říkám, Filip tě chce vyřadit, nebo se, se, nic takového nestane. Takže jsem vlastně jako ještě udělal, ten kruk jsem zase ještě jako jinak napojil a vlastně oni pak důvěřovali ještě mě, že mysleli, že mě měli v alianci a že mě seberou k ním a roztrhnout zbytek té aliance. Takže ještě tohle jsem měl pojištění pro jistotu z té druhé strany té aliance, kdy samozřejmě jsem slyšel pak od Jany, jak říká bandur, že mě přetáhnou ještě s ním a všichni se jim to odkyvali. Takže jste si z nich dělali takovou vlastně show a, a bavili jste se u nich. Bylo to skvělý. <laughs> Jana to chce vyhrát? Jana to chce určitě vyhrát. Jana tam je od toho, aby to vyhrála. A myslím si, že má velkou šanci to vyhrát, jo. Jediné, co je, aby tam neproběhl ten střed těch ek, ale už se teď vlastně s každým těch soutěžící zná, takže si nemyslím, že by tam, že by tam mohl být takový střet, jako že když se potkáš s tím člověkem jako na poprví. Jsou dobrý kámošky s Kristínou, to znamená, že až se střetnou, tak asi možná budou spolu. I když, kdo ví, po jako minule, co jsem viděl, a furt jako minule, když jsme se o tom bavili, komu bychom dali jako nějaký jídlo a tak, tak už se vlastně jako kmen jako lovců k titánům neměl, ačkoliv to byli lovci ještě skoro před 14 dnama s náma, jo. Takže uh, i tak berou je jako ohrožení, protože oni jsou teď v tu chvíli, kdy mají lidi na obou stranách a nevíš, jestli někdo s někým neskládá. Jako za mě to je třeba jako paranoia. jo, a nevytvářel bych si takovýhle věci úplně zbytečně dopředu, ale Myslím si, že uh, Jana bude chtít hrát tu hru s těma lidma, s kterýma je v, zrovna teď v tom kmeni. A že to opravdu bude, ještě jsem ji ujišťoval, když jsem odcházel, že to opravdu hraje s Pirátem, Mikim, Ivkou a Terranikčou. Miki, že se nebojíte, jako že to je vlastně celý Survivor jeho a že vlastně jste jenom figurky jeho hry? Není to tak. Jestli, jako v televizi, co jsem viděl, to samozřejmě trošku působí. A, ale i média, když si všimneš tak, jako Hele, ten, tak největší jako on, on, on je prostě regulérně nejzábavnější člověk a, a vlastně ty zábavné věci tam neustále dělá a dokázal, že je komik i bez vizuálních efektů a že dokáže tu show vytvářet i bez toho. A chápu, že se na něj jako logicky jako kamera zaměřuje, protože jako vtipnej prostě je. A vymýšlí jako dobré věci. A vlastně vymýšlí i jako vtipné herní tahy. Takže, takže proč ne? Uh, někoho má ta kamera radši, někoho ta kamera má radši, víš, co musíš si taky vytvořit nějaký, známe to, jo, když vezmeš to jako z hlediska uh, režiséra, nebo jak to beru já, jak bych to dělal já, uh, tak máš prostě někdo je zlej, někdo je hodnej. Uh, já byl ten zlej, ale dělal jsem moc vál, málo věcí na to, abych byl zlej, takže jsem tam byl míň. <laughs> a moc zlejch věcí jsem za stolik dělat nechtěl. Ty, co dělali, měli, měli dělat jako podrazy, což měl být bandur, tak je dělali a byly tam víc. Ty, co jako vlastně vymýšlej ty věci víc, tak jim vypadá, že jim ta show patří. Ale patří kvůli tomu jako show verče, že je hodně na obrazovce. Nepatří, protože uh, řekneš si, ta holka dělá skvělý taj. Je ve vedlejší akorát, že, na špatném ostrově, očividně. Jak podrobné informace ti nosili vlastně z produkce od doktoru? Já jsem jezdil za těma doktorama, takže já jsem jako, já jsem u toho doktora vždycky byl, takže já jsem slyšel přímo, doktor měl jako dobré anglicky, dobře anglicky takže, takže jsme vlastně celou tu věc zřešili přímo i já s tím doktorem, nebylo to, že by doktor něco řekl, udělal mi a zamlčel se a odešel přece jenom jako má jako povinnost někdy no se věci. čeká na výsledky, že jo, tak jako jestli potom dostal ty Ale ty výsledky, výsledky toho že... ucha jako tam ne nečekáš na nic jako ve finále, víš, Jakože on ti prostě projede kamerou to ucho, jako prostě projede ti nos, projede ti prostě všechno, zkouší jako jak moc slyšíš, zkouší, zkouší vlastně ty tóny, jako jaký slyšíš a ty vlastně díky tomu jako zjistíš, jak na tom vlastně seš. Takže tahle ta věc jako je prostě jako okamžitá ten výsledek můžeš udělat dostat ještě CD, samozřejmě. A tam jako čekáš na výsledek, ale to máš jako screening, máš za chvíli. Takže nová série, tvůj zdravotní stav by neměl bránit tomu, že kdyby si byl pozván do další série, tak bys to prostě přijmul. Jak říkáš? Super. Já ještě bych chtěl zůstat u Mikýře, protože mě to nejvíc bavilo, to vaše duo. Vy jste tam byli, jak já jsem to říkal už v minulý díl, že jste byli jak bratři, uh, že jste se tam navzájem podporovali a tak. Viděl jsi jeho jako největšího spojence nebo Filipa? Uh... Byl to samozřejmě Mikýř, no. Jako bylo to, jako... A přitom Filip vypadal jako na kameru víc, Ano, veď? ano, ano. No, ale je to, je to samozřejmě Mikýř, no. Byl <laughs> to, byl to Mikýř, který mi jakoby seděl nejvíc lidský, výš, Jakože má, máme hodně podobné názory, jako pohledy na svět a a vlastně na to i jako, co je správný a co ne a jak tu hru hrát a jak k tomu přistupovat a jeho hlášku nikdy nezapomenu, kámo, přijeli jsme sem trpět, pojďme trpět spolu. To je a, vlastně, a říká, pokud si to tady odtrpíme málo, tak to není úplně ono. Pojď trpět trochu víc. <laughs> <laughs> tak jsem říkal, super, pojď. Tak si jdeme ještě zacvičit. Až jsme si zacvičili, tak pak jsme se nemohli ani hejbat. <laughs> to, že jste tam ještě také makali. Takže jsme jako, že, říkám, pojďme si, postavili jsme si tělocvičnu. Není to tam vidět? Ne, ne. ne? Vy máte tělocvičnu? jo. <laughs> udělali, jsme, udělali, jsme, si lavičku, TRX, a udělali jsme tam jako přítahy na záda všechno a pak jsme tam vzali jako, jako fakt těžký jako věc a, hedcovali hecovali jsme se, kdo udělá víc jako na bench. Že vždycky ten jako ten pařes vypadal, že nám spadne na palici a jeli jsme s tím, jako, že dělej 20 víc, musíš víc. V té fázi, kdy jsme nemohli vůbec nic, jako no už. Chci se tě zeptat na Filipa. Uh, tam bylo spoustu odchodů, co vlastně tady tu show teďka pro letošní uh, odchody, že chtějí domů, že jim chybí koťátka a, a jiné. Jak jsi to ty vnímáš a jak vlastně vnímáš ten odchod toho Filipa? Protože přeci jenom byli jste tam kámoši, uh, byli jste takový zase to, jak jsem řekl, duo. A přijel si, určitě si četl uh, nějaký ty komentáře, nějaký ty hejty na něj, i nějaký vyjádření Filipa. Jak celý, co tady tu situaci vnímáš? Hele, já Filipa vnímám jako fakt hráče, který udělal strašně moc toho kmeni. Bohužel ty zásluhy mu jako nebyly moc přihozený. On byl opravdu ten, kdo, kdo se podílel nejvíc na té stavbě celého toho tábora a kdo oddělal hodně těch věcí, samozřejmě spolu s Tomášem, jo? který opravdu tam oni dva vůbec nelenili. Pomáhala jim Jana, která věděla, jak se ty listy mají překládat z tajska, aby do toho vůbec nezatejkalo. A bez nich by ten tábor nikdy a ta pohoda, co tam měli, takhle nikdy nevypadala. Jež fakt škoda, že za to nikdy ani jeden z nich nedostal nějaký jako velký big up, žádný jako bonus od všech, že by to tam řekli. A, a my, a jako lidi to věděli a říkali si to, takže to museli říct i na kameru. Nevím proč, to tak jako nebylo, protože opravdu ten, ten se tábor vymýkal jako normálním táborům a byl opravdu pohodlný. A nehledě jako na tohleto, eh, mě jako samozřejmě i všem jako se může stát něco, že, že cítíme pocit, že můžeme domů, ale ten pocit jako může připadnout každýho z nás, ale s tím tam jako jdeš. A samozřejmě ne, jako nás mrzelo, že to u Filipa bylo nahoru dolů a že to byla u něj tahle ta emoční houpačka, kdy se rozhoduje, jestli domů chce jít nebo ne. Jednu chvíli řekne, že jde, jednu chvíli řekne, že nejde. Hele, je to vlastně asi podobný jako s tím mým uchem, jako říkal, že už to nedá, pak možná, že to dá. Já jsem říkal, jako, že to chápu jako z pohledu toho, že kdybych měl doma asi ročního kluka, tak bych ani nevodil, protože jako, já, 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 mám, ale mě jako 39 a já mám ty hodnoty nastavené jako 24, takže jako nemůžu asi tušit vlastně ani, co se s ním bude dít. Takže jako chápu, že si to tam jako člověk rozmyslí, anebo že na to přijde, že prostě když máš ročního kluka, a utíká každý den, každá minuta, že to je vlastně ten nejdůležitější čas, který máš mít a s kterým máš být jako s ním. Takže jako, vlastně mu to nemám nějak extrémně za zlý. Měl si to samozřejmě rozmyslet dopředu. Měl jako. A bylo no, hloupost, to jo, oslab... Hloupost vyřešil hloupost hloupostí. Jako jo, je to prostě jako, je to věc, kterou jako měl mít promyšlenou a... Jako, nevím, co k tomu říct, no jakože oslabil vlastně v tu chvíli kmen, jako zbytečně, takže nevím, no, jakože samozřejmě nikdo jsme z toho nemohli být šťastný, ale ale jako i to k té hře patří, jo, popravdě, jakože jsou prostě lidi, kteří to prostě jako jako vzdají, uvědomí si tam něco jiného a, a chtějí to jinak, jakože jako máme právo se na ně zlobit, no, my co jsme tam byli, tak jako možná jako víc, ale ale neřekl bych, že vy, co jste tam v životě nebyli a sedíte doma s čipsama na, na tom na gauči a jenom buzerujete, tak ne, ne, nevíte vůbec, co tam asi prožíval. A je to těžký. Jako ty to znáš, někdo je tvrdší a někdo, kdo se zná, zdá jako největší tvrdák, nakonec pak zase takový tvrdák být nemusí. A jsou lidi, kteří vypadají jako měkoušové a jsou tam doteď. Malá hubená týnka, ta tam bude do kutí, tam teď ta nevyprovodí párník. Jo, ta bude zahryzlá a pojede. Jo? je to prostě spousta lidí, jako, do kterých bys to třeba neřekl a ty tam vydrží prostě cokoliv. Nebo jako cokoliv asi ne, ale, ale vydržej, víš, takže jako to o tom asi i ta hra je, že, že tě někdo zklame, i když si myslíš, že je takovejhle. Jako, je to, ale jako samozřejmě, že z toho nejsi rád a že mu za to nezatleškáš. Já nevážu na to, Filipa, ještě souboj individuální imunitu a drželi jste pětikilovou závaží nad hlavou. Jo? A já jsem mě tady strašně sepsul, říkám, ty vole, já jsem čekal, že tam budeš stát prostě dokud nezasnou světla. Jo? Jak to, že tě Filip porazil? Ale je to jednoduchý, jo. V tu chvíli už jsem dávno antibiotika měl, kortikosteroidy jsem žral taky, v ten den jsme mysleli, že žádná soutěž nebude a řezali jsme celý den dřevo. A já měl místo ruky puchejř. A já jsem to nemohl ani zasadit do toho ramena, jak jsem měl tu ruku v háji vlastně ta ruka, jak normálně by si to položil do ramene, ale to nešlo. Já jsem ji nemohl tam zpátky, já jsem ji úplně vyřízenou. Takže já jsem, jako, já jsem, šel, já, jsem to držel celou dobu přes žebra od první minuty. A je, nevím, jestli to je vidět, ale já jsem se klepal fakt od první minuty, jsem to nemohl držet. A říkal jsem si, já jsem si nejdy, když jsem to vzvedal, říkal jsem, to je moje hra, to je moje. Tohle je jasný. Já jsem no. říkal, ještě jsem říkal, Filipo, já to tady budu držet 20 minut. No, já kdybych neví. se mohl sadit, já tak Ahoj. jako sadím na to. Já jsem si taky sázel na sebe, ale ale já už jsem prostě normálně, hele, řeknu ti to úplně jako jednouše, já už jsem prostě fakt nemohl, jako jsem měl, jako žádný jsem balans už neměl dávno, protože ucho mě jsem, jsem byl jak na vodě a to už byly dny, kde já už jsem byl úplně dávno jako ve svým, za svým největším píkem a byl jsem úplně váž. už. Já už jsem byl fyzicky na dně, jako dávno. Filip si vzal imunitu domů. Bylo to váš výmysl, nebo už jste to pánovali? No, ne, jako tak naplánoval to Filip, jako, že, že, si ji vezme a jako, my jsme to říkali, jako nám tady jako vlastně ve finále jako chybět nebude a já ještě, když jsem si myslel, že tam zůstávám, a tak jsme říkali, klidně si ji, jako vem. Podělali jste na... s na... Bandurka. P Byl jsem chvilku vytočený v momentě, jak jsem šel na to místo, kde jsem naozaj rátal s tím, že 100% dodrží svoje slovo chlapa a asi čá nevím, jaké blbosti on táral. No jako takhle. Říkal, říkali, jsme mu, říkali jsme mu, ať Bandurovi řekne, že jí A chtěli jsme mít takovou tu věc, jako, že Bandurí bude hledat jo. navždy. Ale, ale takhle, jako já jsem dneska viděl, že, že, tak, že on to Bandurovi řekl. Že, to, že, že, si ji možná vezme domů, tak já nevím co, tak jako... Tak jsem vlastně nepochopil, tak on mu to teda řekl, my jsme mysleli, že, že mu to fakt nikdy neřekne že Bandurí bude hledat navždy, ale já jsem viděl v díle, že on mu řekl, že si ji možná vezme, tak to provařil celý ten svůj plán už vlastně odešla ta zábava toho, že by ji měl fakt vykopávat. To, že jestli si ji nechá, nebo nehele. Je to věc jejich, dvou. Nikomu z nich, co tam zůstali v té alianci, chybět nebude. Nemusí, nemusí, se jako bát. A já si myslím, že když máš dobře rozhranou, do samozřejmě může to něco měnit, ale, ale ta bohužel nikomu na jeho nepasovala, takže, takže ona pro ně nikoho neznamenala nic a věděli jsme, že Verče ani Bandurovi nikdy nedá. Takže pro nás byla stejně ta půlka mrtvá, ale my jsme nevěděli, že ji fakt nemá. Takže tomu jsme nevěřili. Protože když nám to přišel říkal Bandur Kokry, jako to vyslepičil i nám, tak jsme mu říkali jasně, takže Bandur na nás taky zkouší, že jo. No jasně. A jas možnost vidět nějaký díl? Já viděl jsem všechny. A mám, mám pocit totiž z těch rozhovorů, které jsme tady měli jakoby s lidma, že vlastně nám toho tam strašně moc chybí. No vám tam chybí úplně všechno spíš. Jako, jak, jako, si říkám, to jsou tak jako zajímavé a díky tomu teda ten podcast má potom aspoň nějaký jako smysl, jo? protože se máme detaily, třeba jak teď konce vysvětlil tu ruku a podobně. Uh, někdy jsou to ale podle mě jako zásadní věci, které jsme se jako nedozvěděli. Napadá tě proč? Protože třeba včera Kmenová rada byla o tom, že se tam 20 minut povídali o tom, jaký to je, když se svičnou dva, dva lidi a já jsem normálně toho zýval. Říkám, tohle 20 minut fakt jako nemusím poslouchat. Proč těch 20 minut nebylo kratších a nedají nám tam právě něco takhle klíčového? Jako mm. Já to Jsou vidím vlast. jako obrovskou chybu. No mě taky nebavilo včera. Včera, Jak to tam povídají 20 minut, OK, že Tinka to tam nějak rozjela, ale uh, nebylo to dlouhý. Bylo to dlouhý a bylo to takový za mě až nesmyslný. Nic no. jsem si z toho nevzal. No. Je jako tam jako něco, fanoušek. co tobě tam extrémně chybělo, Káv... tak ještě jako navíc, teď jsme se dozvěděli. Všeho. Filip byl velký jako dříč, hodně toho postavil, nevěděli jsme vůbec. O tvých antibiotikách taky třeba v rozhovoru na kameru se říkal? No samozřejmě. Jsem mu doktora to, no nám to tam nedají, ty Jako, jako verčí koleno jste věděli, nevěděli taky, já myslím, že já, Přesně, já to nevím. koleno. Ty, jako to jsou klíče Jako, Ty jako to, to mě prostě mrzí tady, ty věci bych Já nevím, chtěl, proč to tam není, jako jo, popravdě, mhm. o, nevím, jestli to je, jako, je to jednoduchý, tak stříhaj to v Turecku na titulkách. Tak Ale jsou tam, češi, jsou tam Češi, jsou tam Češi, určitě. Já, jsem, mně přišlo, že ne, v tomhle případě, když jsem se na to koukal. Mě třeba teda mrzí, že jako i Ondra odstartuje to je souboj, nějaký lidi jsou na lavice, že vlastně neoznamuje... Tady ty dva lidi dneska nehrajou, protože a kmen je zvolil, že proto... Jo, jako, jo, tak já jsem seděl tam. z jednoduchého důvodu. Kdekoliv byla voda, tak mě do ní nepustili. Jakože, kde jenom kde, šplouchlo A je trůvodu. to jedna věta na kameru, ty vole, jako. Takže, a není to proto, jak jsme se bavili na začátku, že vlastně už máš vytipovaný lidi, jak budou se tvářit na tu kameru, na tu show, že hleď teďka, je, teďka že všichni budou odpadávat, nebo už se nějak vědělo, že lidi budou končit Zase. samovolně a že tebe vlastně pasovali do té v taky tak a že hleď on to vzdal, aniž bychom věděli vlastně ty detaily. A, to nevzdal. A jo, ale to jsme my nevěděli. My jsme věděli, že to, že to, jako to, to co... ve finále, ve finále, promiň, že ve finále, že to má, že máš problém s uchem, bylo to pochopitelné, ale neviděli jsme to další okolo, co jsme se teďka dozvěděli. No vy jste hlavně nevěděli jako takhle, kdyby za mě i pro mě, kdybych to dělal já, ale já to nedělám. Já bych vám všechny tyhle věci ukazoval, že i měla čtyři dny horečky a proto řekla, že chybějí kočky, protože čtyři dny jenom ležela a jako a nikdo se s ní nebavil a ona neměla s kým jako si tam povídat, to tak proto problémy. byla psychicky úplně v háji a nemohla nic. A jako, to jsou věci, které pak jako docvakávají tomu člověku samotnému. To, že mají ty problémy lidi, je pro mě jako zajímavý a já bych se na to chtěl koukat, ne, že bych jim psal ty problémy, ale, ale že, že, vidím, že s něčím bojují a pak bych neřekl, z křesla od chipsů. Já furt říkám z křesla od chipsů, není to myšlení, takže bych si myslel, že všichni jíte čipsy na křesle. Já boříšky. <laughs> ale, ale já to, ne, já to myslím jako prostě tak, že tím, že vlastně lidi nevidějí, co ty lidi vlastně takhle prožívají a že je to pro ně těžký, že by možná se dokázal do té role těch lidí víc cítit. A to je pro mě třeba osobně si myslím, že je to zásadní věc, jak, by ten člověk na to nahl měl nahlížet, protože oni tam ty problémy opravdu jsou, ale tady to vypadá, že jsou problémy jenom s hádkama a pak prostě najednou z ničeho nic někdo odejde. Jenže tak to není. Ty lidi tam jako mají každý třeba prošel nějakým větším problémem a, a řekl by si, wow, to je hustý. A to bych si jako já osobně, to já bych osobně chtěl vidět. Nebo postavili tohle a řekl bych, wow, oni no mají fakt tělo cvičnu. Mají kuželky, měli jsme kuželky. Viděli jste kuželky? Ne. Šachy. Nevím, že šachy. jsem viděl. Šachy, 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 kdo, kdo tam protáhnul no, šachovníci. Ne, si, to jsme to... vyřezali. Vyřezali teda, jo. <laughs> jako <laughs> respektive, tu vyřezal Mikýř, uh, Pirát, vlastně každý jako přidal ruku k dílu, kromě mě, na tomhle jsem se nepodílel vůbec, ani, jeden, ani, jedno políčko jsem neříz. Ale já jsem měl svůj biznis na kokosy, sekačky a tohle. My jsme měli prostě rozdělený práce, kdo co dělá. A vlastně jako každý v podstatě kdo každý něco dělal. Ukaž prostě na nic nedělal. Já mám ještě jednu otázku, která mě zajímá. Ty jsi nastoupil do hry o něco později s Rachel a ještě s dvojicí uh, Radek, a Kačka. Radek a Kačka. Jak to probíhalo? Kde jste tu dobu byli? Viděli jste se s ostatním a věděli ostatní, že přijdete o něco později? Jak se to hleděje? My jsme byli v náhradním kempu v celou dobu, což bylo takový jako nahážený jako věcí a na naštěstí moc nepršelo, protože řekli, když tak si postavte a já jsem říkal, ale to je příjemnější na tom ležet, tak měká postel. Takže jsme leželi na tom, udělali jsme tam vohaň a vlastně přečkali jsme tam, než jsme se s ním sloučili. A taky nebylo daný, kdo kde má bej, protože vlastně já jsem měl bej prostě v, samozřejmě v Titánech s Rachel a i tak oni mysleli, že i to si to ta tak vyberou, jo? vlastně podle těch BNC a produkce. A dopadlo to, jak to dopadlo. Za to já úplně jako produkci tleskám, že nic není takhle nalajnovaný a věci, které se dokážou měnit, jako že když, když odešel Sebastian, že to změnili a dali, dali, čtyři lidi do duelu. Jsou to jako tyhle změny, které se ty twisty mě teda popravdě strašně jako líbily. A, ale nikdo nevěděl, jako, jak, to, jak to je normálně. Nikdo nic nevěděl, jak to bude a nevěděl, kdo tam přijde, jak tam přijde, odkud přijde. Ale zůstaneme u toho castingu, protože tam si potkal tady toho člověka. Rádka. Ano. A my jsme v televizi viděli, že vlastně on byl překvapený, že jste tam byli a že se šikanoval a vlastně celkově to tam nějak bylo zobrazeno. Co na to říkáš, nebo bylo to naplánovaný? Protože něco jsem zase viděl, co dávala tvoje přítelkyně Snoubenka na sociální sítě tvé, že to tam nějak vysetovala, tak popiš to. Hele, za mě tahle věc tam vůbec nepatřila. Jakože je to, je to, věc, kterou my jsme si mohli vyříkat ne v tom prvním, ne v tom k kempu. A my jsme si ji vyříkali. Něco jsme si spolu říkali, sekunda tam toho je. My jsme tam spolu byli jako přes 24 hodin, takže jsme si toho řekli jako o dost víc. A kamarádi jsme předtím nikdy nebyli, a já jsem doufal, že věc, kterou jsme si tam spolu řekli, že je mezi náma uzavřená a podali jsme si pěsti a že co jsme si, to jsme si. Ale pak já jsem koukal na televizi a viděl jsem tam úplně něco jiného. A jako, jako hůř mi jako jednu chvíli jako, jako nebylo. Bylo mi jako fakt z toho jako OV na zvracení. A byl jsem jako vytočený do běla, jako popravdě. Jo. Protože jako, že počká, až u toho nejsem, bez toho aniž by mě jako s nějakou takovou věcí mohl konfrontovat a vybalí tam nějakou takovouhle věc. Já si myslím, že mám jenom dvě varianty u, toho, u téhle u věci. Jo? A je to, je to buď jako šikovně nastříhaný, anebo je to prostě je to jako totální jako sviňárna. A je to proto, že prostě chtěl, jako abych tam v tom kmeni nebyl, neměl tam žádnou možnost hrát nebo hrát někde později dál. A nebo, nebo nevím, jako třetí verze mě moc nenapadá, každopádně jako myslím si, že takovéhle věci do té hry vůbec, jako ale vůbec nepatří a že pokud to chtěl řešit, mohl, mohl to řešit se mnou a jako já říkám, každému z půlku Moskou, jako dojde, že když mě vidí na castingu a řekne, to je on, vemte mě tam, Bude to je super hmm. příběh. Najděte na co se dívat. Objevujte nové filmy a seriály online. Stáhněte si aplikaci Kinobox. Kinobox.cz. Najděte na co se dívat. Pojďme na 13. díl. Uh, bylo, začátek byl takový, že všichni jsou, nebo všichni, Jack je uvolněný, Filip je pryč. Jacob je pryč. Osiny v zadku jsou Přesně pryč. tak, on tam tancoval, on si tam užíval, z ničeho už nebyl zraněný, to se taky musí to zvláštní říct. To je ne, že se takhle rychle odzranil. A... Asi tím vaším odchodem ta bolest utekla. A to je, jsme naši, my jsme mu ji vzali. Vy jste mu ji vzali sebou, no. Takže vlastně... Vy jste způsobovali tu bolest. Je, tak je to prostě, víš co, psychickou bolest můžeš cítit i v noze. Ne, jako takhle, já jsem zažil něco podobného v naší sérii, kdy odchodem někoho se ti zdálo, že najednou na tom ostrově se ti prostě líp dýcha. To tak prostě je. Je to tak. Jo. Takže věřím, že Filip i ty, když jste odešli, tak mu nějaký ten balvan, který na něm ležel, jako určitě spadnul. Jo. Já to chápu, je to pochopitelný, protože já jsem opravdu jako nechtěl přihlížet tomu, jakoby, já jsem tomu říkal, jako rozčarovaný dítě, kdy on začne mlátit rukama a maminka mu rychle přinese dudlíček, aby byl stichá. Já jsem mu ten dudlík prostě naspal do zadku. Já jsem prostě říkal, hele, když mu budeš furt ustupovat, bude to jenom horší. Takže chápu, že měl radost, že já jsem pryč. já jsem radost neměl a já jsem ho chtěl vyprovodit. Z toho bych měl fakt jako radost. Takže jako vlastně Jack mi jako přežil, ale já s tím musím žít, hele. Tak. Dovedeš se představit a titul vítěze třetí série Survivor Československo vyhrává Jack? Uh. Dokážu, ale zrovna bych byl v, dole v pekle a vařili by mě v kotli a, a tam by se to stalo a normálně by mi to pouštěl ďábel. <laughs> jinak, jinak je to v podstatě nemožný. Okay. Uvidíme. <laughs> Byla tam odměna o mahy-mahy. Pirát se vlastně to ujmu, vypadalo to skvěle. A co jste vlastně říkali na takovou odměnu, protože je to fakt... Já, já začnu, jo. Ta ryba je skvělá místní říkají rádu A jako nevodíš z Dominika nebe toho, aniž by si z tu rybu nedal. Jako je fakt fantastická, Nebo je strašně z Bali. dobrá. My to žereme furt. Na Bali taky. Furt. Ty mahy, no te... mahy, mahy, je šudet. fantastická. Je to geniální ryba bez kostí. Tak. Užiješ si to, je strašně dobrá. Dá se připravovat v různých kombinacích, buď to v listech, normálně uděláš ji na čemkoliv a je vždycky dobrá. Spíš mě ještě pobavilo v tom souboji, že ty, jsou takový tiší, ale lovci je fakt provoku. Vysloveně Pirát si udělal v jedné, hlavě obývák a byl tam usídlený a furt do ní jel a ostatní se samozřejmě taky připojovali, takže kdy titáni to vlastně už a začnou taky vlastně to vracet. <laughs> ale je, tam vlastně je zvláštní věc, kterou jsem viděl a kterou my jsme na ostrově nevnímali, co jsem viděl v televizi my jsme vypadali jak šílená banda apačů neřízených. A oni vypadali prostě jak lidi z města, co jdou na kafe. A my tam do nich prostě pálíme šípy o 106. Jseš lovec, střílíš šípy, prostě není to nic jako hroznýho, ale nechceš v té samozřejmě každá i, i, i blbej popěvek by tě rozhodil. To, že tě to rozhazuje, vypadá to agresivně, jako je to, je to trošku agresivní projev, že do někoho střílíš šípy, vlastně trošku víc, ale, ale ty se opravdu snažíš i trošku nabourat jejich psychiku, ale ty máš radost. Ty to nebereš, že jim tou věcí jdeš uškodit. A máš radost a víc to oslavuješ. A čím víc a ta bujará oslava, čím větší je, to znáš, tím horší to je pro tebe, když prohraješ. Ale to není, že bys se že by chtěl zničit. To je prostě, že máš fakt radost. A jak říkám ještě jednou, všichni prošli velice těžkým castingem a ty lidi už jsou prostě vlastně od pohledu jako docela tvrdý, když jako prostě víš. Takže, byly byli tvrdší prostě než celebrity a když to my chvíle, chvílema jsme si přišli, jsme říkali, že jsem přijeli na, tábor, ne? Ale tady se střílí. <laughs> ale. Já musím říct, že to je od produkce jako geniální, že to není jako Azuamao, ale jako titáni a lovci, ono to opravdu už jenom to pojmenování způsobuje ty, tu, ten třesk, Opravdu už to je, je to pravda. tam takhle daný. Jako, jo? Prostě, je to pravda, to tomu geniál. se nevěneš. Tak je to nejúspěšnější řada, co už víme. Taky jsem čet spoustu lidí, kteří prostě jako ty plačky štvou, ale myslím si, že sledovanost to má a myslím si, že opravdu takhle, Ondra, Ondra něco řek. Já už na Ondru jako nahlížím trošku s rezervou, protože přece jenom on je součást produkce jo a produkce musí navodit vždycky to očekávání. Ale já když se podívám tady na ty obliče, tak nejsem zklamaný. Tohle Já si jako... myslím, že super, je... jako, tak. Že ještě u těch lidí a, a, u těch, co tam zůstali, ono jako opravdu 80% z nich je prostě v podstatě jako jasný aspirant na vítěz. No jasně, prostě na jednoho, to nejde. Těle, to je, jako... hustý, Je, to, je to jako hustý, že v těch minulých řadách jsi jako docela jednodušejší typl, jako že vodost, jakože. A takže tentokrát jako jako kovoudou, jsou to všechno silné osobnosti a ta, ta, závěrečná válka bude podle mě jako velká podívaná. Já se těším na ty další díly, protože to bude už show. Přece jenom Nikča má imunitu a vlastně teďka v kozovkách nejsilnější hráčka vlastně lovců, když to vezmeme, co se týče imunit. No ale... Máme tabulky, neboj. Takhle. Tady. Když o tom nevíš. Je strašně silná věc. Když o tom nevíš, když o tom nevíš, že tě jdou vyhodit, tak ti ta imunita může zůstat v kapse. Musí se to šikovně zahrát. No. Musí se to šikovně zahrát. Můžeš někomu předat samozřejmě. Hele, je to, je to taky věc, která pokud někomu řekneš, je to i tvůj terč. Takže je to svým způsobem výhoda i nevýhoda. Neberu to, já bych říkal, výhoda je, když máš se všema za dobře, pak nic z toho nepotřebuješ. A tady máme uprostřed. Ano, že? přesně tak pojďme už na 14. díl, kde byl souboj o imunitu. Nej, o Marty vlastně byl vítěz. Jak, co si myslíte s tím, jak s tím naložil? Protože on vysvětleně přišel Bratkovi a řekl, hleď, budu tě, budu, tě nominovat, protože jsem slyšel, že ty bys mi nominoval mě. Uh, trošku tak podrazil Tomáše, protože vlastně o Tomáše to měl a trošku už jako Radek to hned prokouko, když jsme si na to všimli, že hnedka za ním šel a hnedka konfrontoval s tímhle. Co si myslíte o takový jde až, až, moc velký upřímnosti? Chyba. Jako Mám za, ředit. mě, za mě je to obrovská chyba. Je, pokud máš takovouhle informaci, můžeš s ní krásně pracovat. Proto jsme verče nikdy nic neřekli s Bandurem. Ani Banduro nevěděl, že všechny chce podrazit a vlastně postupně různě chtěl podrážet různý členy jako, my, proč bychom za něm šli? Slyšel jsem, že mě chceš zabít, ale já tě zabiju ve spánku. Je to nesmysl. Je to je vlastně jako úplně popírá všechny ty herní plány. Měli úplně krásně nabito. On nemusel nic tušit. Teď bude vymýšlet zbytečně s někým. Prostě bude se snažit si rychle spojit s Jen, s Martinem. A teď vím, že Tomáš s Týnou jsou lidi, kteří tam přišli nově. Tím pádem wow, jsi teď přesile. Takže tenhle ten herní táh Martyho vlastně jim extrémně ublížil a i ty její nový trojce proti té druhé trojce. Ale jako divák? Jako divák? Jsem zvědavej. zvědavej ale, ale, ale i kdyby mi to zašeptal na kameru, byl bych jako šťastnější a řekl bych, jo. Yeah, no. yeah. Nemyslíš, že Tomáš potom toho využije, že vlastně Martin na sebe udělal takový terč a že když projou, tak budou chtít nakonec jeho vyhodit a nebudou čekat do toho součení? Nemyslím si to. Nemyslím si to, myslím si, myslím si, že se zbaví toho Radka, popravdě. Jo? Myslím si, myslím si že, že, to, že to utrhnou přes jen. Že je to větší hráčka a jen půjde se silnějšíma lidma, že to utrhnou přes ní. Že Jen podrazí rádi v pohodě. Well, well, well. Tady přijde nějaký zvrat. Jenny má nejsilnější výhodu této show a jak to vlastně teďka zahraje, protože už tam bylo řečeno, že by možná chtěla vyhodit toho piráta a že se musí nějak spojit vlastně s ovcema, aby už tam musí být nějaká komunikace nebo jak byste vy to udělali, kdybyste měli to, co má Jenny? Tak problém je Velký problém je to, že ty se nedostáváš k druhému kmeni, aby si s ním neustále mohl mluvit a jediná možnost je, že překvapíš na té kmenové radě. V tom případě ty nevyhodíš piráta. Ty vyhodíš někoho, kdo je tam v tom kmeni vlastně slabý. To znamená, že pokud oni se tohle dohodej, může se stát, může to být Jack, ale může to klidně být Venč a Bandur. Jo? který, který, který byli nominovaný na další, že Jacka klidně necháme, a jestli je teď v pohodě a dá se tam s ním žít, a jenom slaví <laughs> dva rána do večera, uh, tak je dost možný, že Kmen udělá hned hru, všichni na sebe kouknou a půjde, půjde do duelu Bandur s Verčou. I to je dost možný. Jo? Mm, jako jasně, Jack je lehká volba, ale z toho, co tady vidím... Uh, si klidně myslím, že se může stát víc tohle, než že půjde Jackie to. Co ty šampiony, jak bys s tím naložil? Hlavně se mi líbí, že když se bavíme o Jackovi, že člověk vidí, že prostě ten Jack ten duel nedá. On se počítá s tím, že prostě jo. Jack, jak bude v duelu, tak nazdar. Jo? Jo. Je to tak, jo. Tak viděl, jsi to, viděl, jsi ten první duel s Rachel. Rachel ho málem vyhrála, i když nechtěla. No. <laughs> já musím jo, říct, já se že... že Jsem doma... fandil, jako na Rachel. A říkal jsem, pojď, dokážeš to. A on byl na mě tak strašně naštvaný pak, jakože úplně na mě křičel, Iko. A já, to je úplně, jeho business. A já úplně umíral smíchy, jak Udák. šla a táhla tu kostku prostě pomalu a nemohla už ani. A já furt vidím, jak on to tam nemůže trefit. A pak jak chodí opisovat ty čísla. A naskládal je blbě, protože Oni měli dole ty čísla jinak, že jo, jenom, že je měl přeházený. Ale on to naskládal, jak to Filip dal a proto měl ty kostky takhle, ale ty spodní čísla byly aspoň jinak rozházený, ale on je sice měl, on to obsahu celý, ale ty čísla nedávaly smysl, tak je musel prohazovat. Já jsem říkal, tohle je pro mě vrchol televizní zábavy. Tohle bych chtěl mít jako normálně celý, vypálený, jakože celou tu soutěž a chtěl bych ji mít normálně v originálním jako prostě, jak to celý bylo. Ve stopáži, Jakože miloval jsem to. Mně se líbí, že to má zrovna jeny, protože ona to zahraje určitě šikovně. Za prvý, nevím, proč všichni na internetu dneska psali, proč to nezahrá, proč to nezahrála. Důvod je jasný, neměla vůbec potřebu Měl to potřebu. zahrát, je času dost. A já si myslím, že obrovskou výhodou toho zahrání bude to, že ten druhý kmen, který vůbec nepočítá s tím, že se jich nějaký vyřazování týká, bude najednou pod tlakem, že ty, jako s tím jsme nepočítali. A, budeš dělat. a přesně najednou tam nebude jako čas, něco jsme si domluvili tamhle bokem, nikdo o tom neví. Ty tam budeš muset hrát otevřenou hru a na to se fakt jako těším. Já se to hrozně to těším. Věcka. Vělej bude... jako normálně tleskám, strašně mě, to, že to nejsem. Chybí mi prostě komunikace s finančním úřadem, chybíme možnost zavolat svým účetnímu. Teďka tam je Mikis, který mu chybí jeho úředník nebo účetní, a jak to tam, jak to tam zase říká? Daněvý, ano, A zácpal. <laughs> je skvělej. Každopádně Ivanka uh, měla imunitu, nevyužila jí. Myslíte si, že jí někomu dala nebo že si ji nakonec vzala domů? Ona Ale je čestná. Poznal si Měl jsi možnost jí pořádně poznat? Viděl jsem jí trošku, no. jakože Za mě je úplně zlatíčko jakože strašný zlatíčko a, a oporní, to muselo být hrozně náročný, a viděli jste, že fakt byla posta Kosta kůže, jako, a ona ještě hlavně trpí vlastně na to, jak ti um, mrznou ty konečky prstů, já jsem zapomněl tu nemoc, ale postupně ti odmrzávají, a jak když není v teple, tak se taky vlastně ty prsty úplně bělají, jako za mě, ona je hrozná, hrozná šampionka, srdíčko, a hrozně, hrozně jako hodná, jako mi přišla, jako, fakt jako zlatíčko, jakože to, že ty soutěže tolik našly, Jasně, jako prostě jako fakt je jako a, a zase vytvářela určitě jako zase ten hezký pocit jako v tom kmeni, to je taky jako strašně důležitý. A vlastně to, co si řekl, potvrzuje to, že určitě někomu něco přidala, neodnesla si to sebou domů. Ne, myslím jestli... si, že by si to odnesla, tak. myslím, že to tam někde je. Já ještě zmíním jednu věc, možná jste si všimli, že tady mám nějaký skladačky, uh, i tohle je od fanouška Survivoru. Před rokem mi posílal první fázi uh, skládaček, ze kterých je například Sahlensta, kterou i Jakob slíbil, že si zahraje. Zahrajeme. A kdybyste měli zájem, tak na Instagramu profil Survivor Puzzle Challenge můžete se podívat, případně domluvit, protože vím, že už mi někdo psal, třeba, že by to koupil přítelově k narozeninám a podobně. Hele, podle mě geniální jako myšlenka. Proč ne? Takže co říkáš na to, že Mikýř ze čtyř pokusů má dvě imunity a dvakrát byl druhý, to znamená, on je neskutečně nabušený v tomhle v tom směru. A třeba v soutěžích jakoby kmenových, celokmenových, se mu moc nedaří, ale jenom z tohohle, z toho, jak se mu vedete individuální, bych ho viděl prostě jako člověka, který musí vypadnout z no, soutěže co nejdřív. Tyho, jako, je to, co jsem říkal, že, že si myslím, že to udělají, že pokud se ho chtějí zbavit, je, začíná být čas. A zmiňoval někdo jeho jméno, jako hele, on je fakt jako dobrý, pojďme pomalu jako přemýšlet nad tím, že by no, měl padnout? Moc ne, ale to by určitě nedělal chytře přede mnou, jo? kdy já, jsme sdíleli myšlenku silného kmene kvůli, kuli jídlu. Takže přede mnou by to asi nikdo neřekl. A jako prostě zase Jana, Jana taky sdílela tu myšlenku a byla vlastně silným člověkem v kmeni. Pirát, Filip, Všichni jsme drželi tuhle tu myšlenku a hráči, kteří tam vlastně byli, jako třeba Bandur o, s Verčou. Předtím s nimi byla i Nikča, ale tu naštvali a Verčají vlastně respektive docela vytočila s tím, co tam jako dělala za Hariky, Bariky s těma věcma. Tak, o, tak my jsme vlastně sdíleli jako tu myšlenku spíš víc toho silného kmene. Takže ta, tady do sloučení si myslím, že mu nehrozí vůbec nic, opravdu. Instagramové nárůsty? tohle je minulý týden. Jestli se můžete podívat na statistiku Jacka, Jacko, Jack má narůst o 20 tisíc sledujících za týden. Co tomu říkáte? Je to normální? Já si myslím, že se podívám, ale v tom případě je doma si sledující. Uh, nebo takhle. Filip má Já třeba nevím. 11 700 na vrch, jo? 11 si... a to je taky ale raketa. No, to jak to vyskočilo. Ale Filip, díky tomu, že vypad tak, jak vypad, tak si myslím, že opravdu každý mu tam chtěl jako sdělit svůj názor. Filip to pak i stopnul, má teď ten profil nastavený jako private, to znamená, okay. úplně každý se mu tam nemůže vrtnout. Máme tam nějaký poklesy, u Ráchel to je jasný. Jakube, ty jsi z letošního půlu sledujících viděl nějakých 8600 sledujících, to jsou 2% z těch všech, ale pozor, ono to vypadá možná blbě, ale podívej se, kolik jich urve jenom Mikíř. Jo? Kdyby tam nebyl Mikýř, tak máte jako všichni mnohem víc, ale <laughs> on si to prostě sislí u sebe. Jo? On má 31% ze všech sledujících, ale na Mikýře. Jo? Jednoduchý, jo. Uh, jako on je na to připravený. On je na to připravený dítě, jako celý jeho tým. Jako jeho tým. Já, neměl čtyřčlený tým, který má připravený všechny máme A, a zdravím vládu. <laughs> jakože jako jo, on je jako měl tohle připravený dokonale a jako opravdu, já to říkám celou dobu, jo. Já jsem tam nešel lovit jako soutěžící, teda sledující, já jsem tam šel lovit tu soutěž. Ulovit Ale si ty soutěžící. Na rozhovoru si s ním byl předtím, než to odletěl. Byl, byl, samozřejmě. Takže on o to by věděl. Věděl o mě. Tak takhle je to jednoduchý. Očividně věděl o každém. Jak je to možný? To se neptej mě. Tomu musel někdo z produkce dát informace, že jo? Říkám, mě se neptej on dělal ty rozhovory vlastně s váma i se, se všema. Takže už o každém si musel vytipovat, hele, tento, na, na ně si dávat pozor, to dobu už bude jakoby, možná trošku lehčí. Mně by to přišlo nebo... nebo... Já si počkej, ale já si jako <laughs> zrovna <laughs> myslím, že se na to úplně vysral. <laughs> <laughs> A určitě nebyl ten, že by někomu zaval, pojď si tady vytvořit alianci, ale na Aliance no, si taky nemyslím. Ale spíš jde o to, že vlastně produkce se snaží držet před divákama, překvapení, kdo tam bude. Čtyři lidi pustí do soutěže o několik dnů později, aby to nikdo nevěděl. Ale Mikýř věděl o všech. Sorry, ale to jako bez interního člověka zevnitř, jako jo. týmu, kdo se podílí na Survivoru, se tohle toho jako k tomu se nedostaneš. A k tomu se neměl možnost dostat někdo jiný, aby si předtočil videa a dělal populární internet. Jo? Tak jenom jsem chtěl ukázat jako na Odlišní jako přístupy k těm soutěžícím. Jsou to ty čísla, no. Pak, jo, pak ale dělá pa... čísla a, ty a, pak... show, a, on to má dobře udělaný. Mm -hmm. Jako neříkám, že Rozhodně. to je ošklivé. Je to, je to, a pomáhá to, no? to vlastně celý asi jako ty soutěži. Hele, mně to je popravně jedno a vlastně jako je to zábavný. <laughs> takže, takže, já se mám čím bavit. Jako, ale, ale, jako jasně, jak říkáš, je to jako velká výhoda a kdyby, kdyby Mikýř jako nebyl třeba jako čestný týpek, za kterýho mám, tak jako mohl to extrémně využít a otočit to celý. Mohl tam přijet se svojí bandou a mohl rovnou už jako mít úplně jasno, kdo jak půjde za sebou. Řík Přesně si jako, to říkám, že mohl to tak jako by fakt využít. Měl na to všechno. Jestli, jestli, slíbil, že to neudělá na čestný pionýrský, asi to je jediná možnost, jak, to, jak tomu věřit, jakože, protože jako takhle, co jsem s ním mluvil, tak to neudělal. A, a věděl to. Takže jako, možná by to někdo jako otočil, no. Ten rozhovor na té aukci, prej vás to hodně rozštípalo, když měl ten hovor ze svojí přítelkyní. Jasný. Jak jste to prožíval? Je to všechno, co chceš. Stupíle. Fakt? Vše chceš, chceš ten telefon. Nechceš jídlo. Jako chceš jídlo furt. a, znáš furt. to. A to se pak ještě pár několik měsíců nezmění. Že to jídlo chceš furt. Ten pocit toho hladu neodejde. Je hustý, že jsem se budil s křečema v břiše i na jedenej, že mám hlad. I v noci. Takže ta věc tě neopustí. A vyhrál tu, jako no, byl smutný, že nevyhrál kuře nejdřív. A my jsme říkali, cítím kuře. Já, tyvá, taky. já říkám, ale to je ze zádu to ne, ještě nešlo okolo nás. A oh, on, ty vole, je to kuře. Já říkám, ty vole, to může, málo, to by muselo smrdět víc ještě. Když to tam Ondra vždycky vytahoval, byla jsme... nějaká část, kdy oni jako zakryli a no, přinesli oni, přicházejí se zakrytou věcí mezi tím. A jo, jo. Ob, že, jako musí se mihnout, protože tam se všechno nevejde, že jo. A my vždycky jsme stražili ty nosy, jo. Co to je? A teď... Neslyším, necítím nic, neslyším nic. To, dobrý, to jsem zvyklý říkat, víš. Ne, slepice tam není, Ej, je tam good. Ale, ale prostě jako tady jsme oba řekli, že cedíme to kuře a já jsem mu říkal ne, a on pak byl fakt na mě a říká, kámo, ty za to můžeš, to kuře nemáme a já říkám, hele, ty máš taky svůj nos jakože a byl fakt smutný, že to kuře nemá, ale pak, pak mi jako děkoval, že to kuře nemá, v podstatě, i když jsem mu to a to už mi nedal kredit, co najednou, že ty jsi vzal telefonek. Tady, tady vidíš, jak jste si vedli ve soutěžích. Samozřejmě, ta stoprocentní statistika je zavádějící, když byl hráč na sezóně jenom jednou, ale to tak okay. prostě u těch hráčů, co vypadnou brzo, je to vždycky stohop. je. Jo. Okay. Filip se vedl velmi dobře, z 18 nasazení, měl třeba 11 získaných bodů, jo. takže ta statistika je nádherná. Chci jenom, abyste si všimli jedné věci. Podívejte se na kmen modrejch. Tam jsou prostě čísla nad 50%, 50-60. A kmen titánů. Jack má víc než já. Ten je, no jasně, to jsem ti chtěl ukázat, jo. Jack má víc než ty. Já jsem říkal, a jak se to měří tohleto, uh, tam, tady vidíš, je, no počkej, uh, když má, jo, to se měří i ty individuální. Jakože. no, bohužel, má, jako když je nějaká rozdělená na, že ty třeba čtyři, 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 jo, hm, šli čtyři, nevá. proti čtyřem, tak samozřejmě ty čtyři, kteří to urvali, tak dostali body. Vy jste to hodně projeli tenkrát s Mikířem, když jste dělali na konci takovou tu skládačku těch barev, jestli si pamatujete. No, to jak jsem nedělal, ale já vůbec. jste propojovali. <laughs> Tak tam tam se to třeba dělalo 4 na 4 a ty si kápuš. Vedeš... Nic moc. Se 14 nasazení si přines 8 bodů, máš víc než 50%, jakoby úspěšnost. Ale ano, vkládali jsme do tebe trošku větší naději. Musím no ano, říct. Jak jo. vidíš. Ale uh, dobrá, když už jsme u toho podívej se, jak se vede třeba Iva. Iva je jako... Je jasná. A viděl jsi i tady jako ty na tom ostrově, že je opravdu šikovná, že jako je silná, nebo uh, překvapuje ti nějaký to číslo? Já jako takhle. Uh, jo, moje... Rachel <laughs> má 60, tě, že a má 60, má víc než já. A nebřejmě, že je lepší hráč. No zpět, ale ona byla jenom pětkrát, soutiži, ale jasně, že, ale jakoby, víš co že? to musíš jako, musíš brát jako, že... Uh, ty když jdeš třeba nasazený proti někomu uh, nějaký jako části, která, která třeba jako nevyhraješ, nebo jdeš s někým, kdo zrovna není jako extrémně schopný v té dvojičce. Uh, jako jasně. Uh, číslo asi Iva super je dobrý házeč, ale určitě není lepší jako, vlastně podle mě nepři, nebyla skoro lepší než Verča. No nejlepší ze všech je Jana aktuálně, jo? Jana, jasně, už to vidím. Že... No. Ale Jana byla dobrá velice ve, ve všech soutěžích, jo? Takže tam se jako tomu vůbec nedivím a Jana, Jana ukázala hezkou hru. Nika má docela dost, to bych třeba vidíš, neřekl, že Nika je silnější než Verča, bych neřekl nikdy. A vlastně, že i že zase Verča je slabší než Ráchel, I když jako víš, víš co je podle čísel, když to vidím, tak Filip krásný číslo, Tomáš, jej, Tris, vidíš, tam mi třeba přišel jako taky úspěšnější. Takže já si myslím, že tyhle ty čísla. Kolik má Mikýř? Mikýř je na tom hodně, hodně špatně. ale vidíš, jako to, jako prostě vidíš, že to neukazuje vlastně. Stejně tak Pirátovi se nedaří. Hmm. Jako no, Pirátovi se jako nedaří, no, jako, ale, ale, v těch soutěžích je nepostratelné. Jo. Jakože, jako jo, ale asi za mě tabulka neukazuje, kdo v té hře, která je kolektivní, uh, ti udělá ty body, protože bez Piráta uh, by nebylo, nebylo, to stavění kostek do dvejšky, a bez Filipa, který byli velice rychlí a v tý, dávali tu silnou věc. Mikýř na balanc, taky by to bylo těžké, kdyby netahal ty kostky zrovna jako druhý. když se podíváme třeba dál na Ráchel, která byla vlastně jako pomalejší, jako jak třeba v plavání i v těch, i v těch jako vlastně soutěžích, a tak má úspěšnost vlastně kvůli tomu, že v té soutěže jako vlastně táhl to celý kmen. A i, to, i když je tohle jako tabulka jednotlivců, vždycky je extrémně důležitý, jak to ten kmen jako splácá za ty ostatní. A jasně. No spíš jako, splácá. Bylo vidět, že vlastně kvůli zdravotním potížím jste neměli úplně jako rozhodovací možnosti. Prostě ale bylo no, řečeno, jak... tyhle dva musí být mimo a byli prostě mimo. Že? Jako jo, ale říkám, jako že i tak jako je vlastně z tohohle toho pro mě všechno nejdůležitější je, že vidím, že ten kmen modrých je vlastně hodně jako procentuálně lepší, což vlastně pak vysvětluje celou tu věc, proč v některých částech byl ten modrý kmen jako psychicky líp na tom a měl ty zásoby, proč my jsme měli obrovskou výhodu v vyhrávání těch zásob. No. A někdy se někomu dařilo, někdy hůř. Jako já jsem taky Ale ta čekal. Dole. 63% Hmm. majelovci proti 36 je slušný, titánů, no. jako je to opravdu dvě třetiny. Hmm. Jako Jakože to je slušný. A jako, jako já se zase jako nechci vymlouvat, jako, že je to, to, já jsem byl zklamaný, jak mi některé ty věci nešly. Jako. Ale prostě, prostě, jak to bylo, já jsem prostě, já už jsem fakt nemohl, jako prostě, představoval jsem si to líp, přesně jak říkáš, držet pytel. Tam jsem čekal, že, jako, že mě pokud tam nezasnou, že, vytla, nezasnou, tak... nezasnou a znova. <laughs> že tam budou stát, ale, ale nestál jsem. No. Jako, pro mě třeba jako já jsem si víc věřil popravdě mít na tu sociální hru než, než na tu jako fyzickou. Na tu fyzickou jsem si myslel, že bude bezproblémová a že v té sociální budu váznout. A vlastně ku podivu, vlastně za dobře ta sociální hra a ta fyzická myšla úplně hodnou. Tady chci ukázat ještě jednu věc. Tady jsou ročníky. hráči ze všech sérií, co byly teď A všimněte si, jaká barva převažuje u těch nejlepších hráčů já jsem schválně smazal jména, aby se nestyděli, to je druhý protipol hráčům, kterým se vedlo obecně nejméně. Hráči, kteří byli v kmeni celebrit, jsou většinou hráči, kteří nenosejí body nebo nejsou úspěšní. jenom jako fakt, když se podívej ty červený, jak to na tebe najednou svítí. Jo. Jack je na čtvrtém místě ze všech zatím hráčů Survivoru jako v úspěšnosti. Jo. Geniální. Jo, jako jenom jsem ti to taky ukázat. Jack je čtvrtý. V tom jo. případě vidíme, že ta tabulka nefunguje. <laughs> a nebo vidíme, že Jack vyhrál. Ale ne. Jakub, ty seš taky ještě tady jako eh, relativně ale... vysoko. Ty, ty, Všichni ty tuční jsou vlastně z vaší série, takže ještě se jako na první obrazovku dostal. Eh, jo, jsem velice. docela rád. No. Na, na, a ze zdravotníma potížemi, dejme tomu, pár, dí, pár bodů jako ztraceno, jo, ale jsi tam. Ale prostě, je... hele, jako na, to se, jako na to se historie neptá, jestli jsi měl zranění nebo ne. Jako, je to takhle. Berme to, že to je takhle. Teď mě ro roztrhal na maděru a já s tím budu muset žít. Nejenom, že tam důl zůstal, ale byl lepší v těch soutěžích. No, aby neměl potom takhle ten ten titul na tom krku ještě. A já a tak jako... to už vím, že v tom případu do pekla. <laughs> Já jsem s tabulkama strávil poměrně dost času na to, že jsme si tady u nich povídali asi jenom nějakých pět minut, tak mě to jako hrozně mrzí, ale věřte, že se snažím reagovat na vaše podněty a doufám, že ty tabulky oceníte tak, jak jste ocenili posledně, protože feedback byl od vás naprosto fantastický a já jsem s tím byl moc, moc, moc spokojen. Děkuju. A nesmíme zapomenout poděkovat našemu partnerovi Kinobox, kde na jejich YouTube můžete sledovat i naše předešlé díly. A tím bych to dneska uzavřel. Díky moc, Jakube, že jste tady byl. Chtěl bys něco vzkázat fanouškům? Jako, Běžte si to vyzkoušet. Já musím říct, že to bylo fakt podnětný, že jsi nám tady prozadil spoustu zajímavých jako věcí a informací, Známe takže děkuji moc. Jako fakt za to děkuji. tohle, tohle na pokutu přijdeš, určitě není. Přijdeš jako. Domov, pak dostaneš pokutu a pak... A, a Jack je lepší, s ním musíš teďka žít. Sakra. Ček je kurva dobrý. A s tím bych... Tu fotku si můžu nechat, já si s ní udělám tričko. A s tím bych skončil, kdy si jako bude dělat tričko s Jackem a mějte se moc hezky a díky, že jste se dívali. Ahoj. Ahoj, ahoj. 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 Necháš se vytetovat? Rozhodně. No, <laughs> Na prdel, vole. <laughs>